hoblovce mám úplně nový nože, nově nabroušený, tak doufám, že to bude radost hoblovat. Jednu stranu srovnám na tomhle vrchním stolku a pak to protáhnu tady tím vnitřkem. Budu to všechno najednou. Výsledek by měl být takový, že bude v obě dvě strany, že budou perfektně rovný. Realita je taková, že nevěřím tomu, že to bude prostě perfektní, ale budu se snažit dělat to, co nejlepší vůči těm strojům, který tady aktuálně mám. Jdem na to. Máme tady menší vsuvku. Zjistil jsem, že to úplně neideálně sedí, takže se to zkusím trošičku ještě doladit, protože chci fakt, aby ten výsledek byl co nejlepší vůči tomu, co tady mám. Takže chci, aby to bylo úplně perfektně vyštelovaný, což jsem doteď neměl, protože jsem se doteď do toho nehrabal, tohle ten kryt jsem oddělával poprvé, proto abych se tady dostal k těm šroubům a zkusím si to ještě doladit, jo. Tady by vás mohli zajímat, jak vypadají střeva. No. Tak, hotovo. Jinak musím pochválit tuhle sadu. Je to nějaká sada z Lidlu. Mám ji už asi 7 let. No, možná ještě díl. A je úplně super. Zatím se mi nepodařilo nic zničit. A kdybych ji nepůjčil, tak by nebyla ani takhle rezatá, protože jsem jednou půjčil a frajeři ji měli venku na dešti a tak jsem jim poděkoval. No. Takže tak. A teď už jdem konečně hoblovat. Musím říct, že s těma novými nožema, nebo s těma nově nabroušenýma nožema, když je seřízený, tak to je úplně jiná protahovačka. Super. Teď budu potřebovat protahovat tady tím vnitřkem a to se strká z druhé strany, tak jestli to odlečím. Tak. Teď je potřeba nastavit si vejšku.
No. Je to. No. S ocáváním by to bylo asi lepší. Třeba někdy. Ale já jsem spokojený. Vypadá to zatím super. Lepší než jsem čekal. Krásně rovný. Povrch úplně super. Ty nový nože jsou znát. Teďka je potřeba uklidit tady ten bordel. Tohle hoblovku hodím pryč, udělám si tady prostor a vrhnu se na lepení. Jsou mi trochu lepší. Na 3 místech současně byla sofistikovaná. Tak a teď se můžeme vrhnout na to samotné lepení. Z těch desítkových jsou tyhle ty, tak z těch bude rám. Takže když potřebuju rám, tak ten bude takhle ze 3 kusů. A tady. A tohle budu potřebovat jenom na rám. Nachystáme si lepidlo. Lepit budu tím lepidlem. A služidla ty mám tamhle, takže ty nějak chystat nebudu. Jenom abych věděl. Jdem na to. Tak. Už to rozetřu to lepidlo. Vždycky je dobrý si takhle trošku pohnout, no ještě tam, kde to je třeba suchý, tak tam se to doladí. Tak. A teď to nejdůležitější. Musím to stáhnout. Takže mám taky maličký služilka. Tak. Tak. Přidáme služidla. Tak, první várka slepená. A teď to nechám do větra vytvrdnout. Pak to roztáhnu a slepím další a s touto už budu moct případně pracovat. Původně jsem to chtěl nechat vlastně stáhnout až do zítra, ale myslel jsem, že je víc hodin a nezvyk trošičku, jak je venku tma, takže nechal jsem to stažený asi 5 hodin, to by mělo být dostatečný. Teď to povolím a stáhnu si další várku. Stáhnu si vlastně už některé dílce, které použiju na dveře, takže jdem to povolit. Dělám z toho vlastně takhle 3 dílce. Výborně. Který tím, že jsou vlastně slepeny ze 3 kusů, že to není jeden kus, tak by se neměly vlastně tolik kroutit. Takový je nějaký záměr. To bude vlastně jeden bok, druhý bok. Takhle bude dobré.
Tak, takhle nějak to bude. Je to samozřejmě, řekl bych, s poměrně velkýma přesahama. Jo, tohle má určitě přes 2 metry, já potřebuju 190. Tohle má metr, budu potřebovat nějakých 90, takže tady je vždycky třeba 10 cm fora. Tady z toho budu taky poměrně dost vyřezávat, ale za to, co vyřežu, tak potom budu moct použít jako třeba na lišty, když budu třeba něco zalištovat, nebo tak. Teď si dám tohle bokem, nic s tím dělat nebudu a zalepím si na dveře. Ale stále přemýšlím, jestli to udělám, ty dveře, jestli udělám ze 2 nebo ze 3 kusů. Jo, těžko říct, furt jsem se nerozhodl. Nevím. Už měl takovýhle brutální dveře. Byly dveře jak do atomového krytu. Schválně, kolik to má tohleto? No, takhle jsme nějakých 8,8. A já to jsem teď bylo 7,8, takže o centiák míň. Furt je docela masakér, tyjo. Nevím, fakt nevím. Kdybych si ty dveře dělal domů, tak je určitě udělám silnější. Na druhou stranu je to na chatu. Mně to přijde strašně moc. Fakt tak mi to přijde zbytečný. Ještě jenom ta váha by musela být úplně brutální. Ještě to musím promyslet. Uvidím, jestli vůbec budu mít z materiálu. Tohle dáme bokem někam. Třeba sem. Já osobně si myslím, že takhle široký křídlo musí stačit. To podle mě musí být úplně v pohodě. Kolik to má? Jako 6 cm musí být ready, ty vole. To bude stačit, to bude. Tady máme jedno, co půjde k sobě takhle. Takže nachystal jsem si tady další várku prken a takhle slepím. Tím budeme teďka pokračovat. Postup stejný jako předtím. No, asi dobrý. Víc stožidel fakt už nemám. Tak, snad to bude dobrý. A z tohohle teda by měly být potom ty samotné dveře. A tohle bude pro dnešek všechno. Pokračování v dalším díle, kdy to roztáhnu, očistím a začnu vymýšlet nějaký spoje, případně nějaký drážky a podobně. Takže těším se u dalšího dílu, nezapomeňte dát odběr a mějte se. Čau.